Opakování, úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček, cvičení 1. přečteme si zadání. Rozhodněte, které tvrzení je správné a označte ho křížkem. Tak si přečteme ta tvrzení. Úsečka AB, jo, tohle mám číst jak, jo, je shodná s úsečkou DE, čili mají stejnou délku. Úsečka AB je delší než úsečka DE a úsečka AB je kratší než úsečka DE. Čili budu porovnávat úsečku AB, to je tato, od A do B, s úsečkou DE, to je tato, od D do E. Tak když se na to podívám od oka, tak si myslím, že úsečka AB je delší než úsečka DE tak bych vybral tohle. Ale pro jistotu si vemu pravítko, přeměřím. Tak, DE rovná se centimetr a dva mm, čili 12 mm. Tak a teďka AB. Hm, ano, jasně, je delší. Centimetr 9 mm, 19 mm. Takže já volím tady svítí zelená. Délka úsečky AB je větší než délka úsečky DE je delší. Tak, co mám porovnávat tady? KL s OP, čili tři možnosti. Je shodná, tyto úsečky jsou shodné, mají stejnou délku. Úsečka KL je delší než úsečka OP, úsečka KL je kratší než úsečka OP. Tak které pak dvě to jsou? KL je tato. OP je tato. No, zase. Od oka bych řekl, že OP je delší, to znamená, že KL je kratší. Tato možnost, to je asi ta, kterou zvolím. Ale pro jistotu pravítko. KL, délka úsečky KL. Centimetr 6 mm, čili 16 mm. A teďka OP, takže pamatuji si. Tak a to, dv, jo, to je delší jak 2 cm. 2 cm, 3 mm, 23 mm, čili KL, úsečka KL je kratší. Zasvítí zeleně? Ano. Jdeme na třetí, budu porovnávat úsečky RS s úsečkou TU. No a tady bych si dovolil tvrdit, když se na to podívám, že... Ty dvě úsečky jsou stejně dlouhé, čili by mělo platit, že tyto dvě úsečky jsou shodné. Prověřím měřením. Tak kolik? 19 mm. Tady také 19 mm, čili délka úsečky RS rovná se délce úsečky TU. Proto můžu říct, že úsečka RS je schodná s úsečkou TU. Svítí to zeleně, i zde jsem měl pravdu. Takže, co jsem se tady naučil, co jsem si zopakoval? No, zopakoval jsem si porovnávání úseček a dokázal jsem říct, která je delší, která je kratší, na základě odhadu podle oka. A zkontroloval jsem si to měřením a taky jsem našel úsečky, které jsou stejně dlouhé a mohl jsem o nich říct, že jsou schodné.